Tomáši, žlutej poplach. I když. Křest. Nazdar bando, já jsem Steak a vítám vás u nových 20 faktů. Dámy a pánové, dneska se podíváme na trošku ostřejší filmy od Řezníka. Konkrétně Party Hard a Party Harder Summer Massacre. Jedná se o filmy, které jsou jenom pro opravdový kulturní fajnšmekry, takže ne každý ocení jejich přidanou hodnotu. Každopádně ještě než začneme, tak jsem chtěl jenom připomenout velkou soutěž o tenhle ten PlayStation 5 s hrou God of War a Hogwarts Legacy. Tahle ta soutěž běží teďka do nedělní půlnoci na mém Hero Hero. Kromě těchhle z těch cen, tak vám to navíc ještě osobně přivezu a s výherce můžeme zajít třeba na oběd nebo na večeři. Takže se určitě podívejte na moje Hero Hero. Kromě tohohle z toho tam můžete najít třeba hodnocení holek na OnlyFans, některý jsou peprnější. Teďka tam budeme s Liborisem natáčet díl, kde se podíváme na OnlyFans holek, který byly teďka v Clash of Stars, jak se tam ukázali. Co tam dávají, se dozvíte v týdnu. No, každopádně jdeme se podívat na zajímavosti o filmu Party Hard. Party Hard z roku 2019 není první filmový počin rapera Řezníka. Ten má na YouTube několik dalších snímků, jako například Život není krásný, Máma má raka nebo Jehovova pomsta. Každopádně ten první větší film Party Hard z roku 2019 stál Řezníka 250 000 korun. Polovinu téhle částky zhltla postprodukce. Ono, proč tenhle ten film stál tak málo peněz? No, jelikož někteří protagonisti nebyli ve skutečnosti placeni penězi, ale třeba pervitinem. Přemýšlím, jak tohle co napíšeš na fakturu. V tomhle filmu se objevuje i duo známých českých youtuberů. Je to zhruba někdy ve 30. minutě, kdy hlavní protagonisté jdou uličkou a vrazí do nich dvojice mužů. Ty si zahráli Peťan a Sten. Ve finální scéně, kdy muž přinese Petrovi noviny, tak je tam inzerce na hospodu u Zlatého mloka. Tahle ta hospoda se vyskytuje už v předchozím Řezníkově filmu a to Život není krásný. Téměř celý první film Party Hard se natáčel v severočeském Rumburku. V tomhle tom filmu se objevuje postava Marka Krysy Neděli. No a tahle ta postava pronese hlášku Tak to není všechno, což je odkaz na dokument z roku 96 Tělo bez duše. Tenhle ten dokument se zabývá zneužíváním mladých chlapců v pornoprůmyslu a životem mladých pražských prostitutů v 90. letech. Hláškou Tak to není všechno se nechvalně proslavil výrobce českého gay porna Pavel Rousek. Ten měl právě přezdívku Krysa, a to i z toho důvodu, že byl známý svým brutálním a agresivním přístupem k natáčení. Na základě tohohle z toho dokumentu pak byl i natočený film z roku 97 Mandragora, ve kterém si hlavní roli zahrál herec Miroslav Čáslavka, který právě hraje i v tom Party Hard, kde pronese tuhle tu větu. Postavy syna Tomáše a jeho otce se zatím objevily ve všech Řezníkových filmech. Propojujou tak vlastně všechny jeho filmové příběhy. Snímek Party Hard vzniknul vlastně z frustrace, a to kvůli filmu Prokopat se ven. Ten Řezník jako velký projekt připravoval, ale dvakrát na něj nedostal grant, takže celý tenhle ten film šel k ledu. No a on se tak rozhodl natočit nezávislý snímek Party Hard. Oslovil tak lidi, kteří natáčeli například některé jeho videoklipy, a film začal vznikat. Dřív byl film Party Hard na YouTube a měl tam hodně velký úspěch. Jenže z toho důvodu, že tenhle ten film je teďka na Netflixu, tak byl z YouTube stažený. No a my se teď podíváme na film Party Harder Summer Massacre. By the way, tenhle film má 71% hodnocení. No a od uvedení tohohle z toho filmu na Netflix, což už je pár týdnů, se pořád řadí do top 10 v České republice. Na tvorbu tohohle filmu se vybíraly peníze od fanoušků a vybralo se víc jak 5x tolik, než stal první Party Hard. Konkrétně 1,2 milionu korun. Film se natáčel u Máchova jezera v Doxech, a to konkrétně v kempu Bílý kámen a v areálu pod Borným. Celý film trvalo natočit 23 dní. I tady samozřejmě nebyla klasická vejplata hercům. Některým protagonistům místo peněz například stačila drtička trávy, umělej penis nebo třeba jenom merch tohohle z toho filmu. Ve filmu se objevuje několik cameo postav, například bývalý člen Lunetiku Martin Kocián. Zároveň třeba kapela Gutalax nebo rapper Red Z. Můžete tady vidět taky samotného autora tohohle z toho filmu Martina Pohla alias Řezníka s kapelou Sodoma Gomora. V tomhle filmu si mohl zahrát i člen kapely Rammstein Till Lindemann. Dokonce proběhla i komunikace, ale bohužel do toho přišel covid. Ve filmu nebylo použito několik scén, například ta z Body Suspension. To je to, když vám hákama prorazí kůži na zádech a pak vás za to pověsej. Tuhle tu scénu si střihnul herec Jiří Bohatý. Tvůrcům filmu hrozila pokuta od policie. Ty totiž viděli multiplu, která byla vyzdobená sexuálníma hračkama, a tak filmaře upozornila, že při strážce člověka by to mohlo způsobit zranění. Štáb nakonec vyvázl bez trestu. Tomu se nedivím. Na
party si jeden z účastníků objednal drink Alpský Riesling. To je smíchaný víno s Alpou a v prvním díle Party Hard to chlapcům doporučuje jeden bezdomovec. Pan doktor dává v jedné scéně holčice, kterou bolí břicho, vypít Metaxu. By the way, stejný alkohol doporučuje a dává v prvním filmu táta svýmu synovi s tím, že je to nejlepší kundolep. Filmy Party Hard i Party Harder, stejně jako Marvelovky, mají po závěrečných titulkách ještě potitulkovou scénu. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo, pokud jo, budu moc rád, když tady hodíte like. Nezapomeňte, že dneska je poslední den soutěže o tenhle ten PlayStation 5 s osobním dovozem. Hero Hero máte v popisku videa, tady se můžete podívat na další videjka a mějte se krásně. Uvidíme se zase příště. Ahoj.